hra s rybníka a tamhle, jak je ta zítka, tak tam šel potok, který byl asi před 10 lety přenesený tady pod ten hrbol, jak je ten plot. Nicméně podle starých map, tadyhle celá ta plocha té louky, jak tam se to najednou propadá, tak to byl rybník, tamhle to byly stromy na hrázi rybníka, ten rybník se, to znamená, rozkládal někam po tohleto spodní stavení.